Ahoj děti. Probíráme stranu označenou J2 a nyní se pustíme do druhého cvičení. Prosím, přečtěte nahlas zadání. Děkuji. přečti a napiš do sloupce jak to budeme dělat? No to nám poradí kolega tady v tom videu. Bedlivě ho poslouchejte. Já. J. A. Já. Jula. Ju. La. Ju. J. La. Le. Ah. Yula. Soya. soya so. Ya. So. Se. O. Ya. Ya. Ah. Soya. Pie, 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 p. I. Yeah, yeah. Eh. Pie. Ya, sa, ya, sa, ya, yuh. 아사스아야사다예다예다뜨아 je j e Ta je. Tak výborně. Už víte jak? Výborně. Tak prosím, přerušte video a samostatně opište celý řádek slova. Já, Jula, Soja, Pije, Jása, ta je, vraťte se a ještě si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Tak se podíváme na to řešení a postupně budeme kontrolovat. Nejdříve slovo já. Napsali jste j a tento motýl letěl na kytičku a. Máte tam čárku? Výborně. Dále slovo jula. Postupně jste napsali. J, U, L, A. Máte? Fajn. Dál. Soja. S, O, J, A. Podívejte se. Máte tam čárku nad O? Dlouhé O? Mm -hmm. Kontrolujeme. Dál. Pije. Postupně jste psali. P, I, J, E. Tam žádná čárka nebyla. Nyní slovo. Jása, J, A, S, A. Dvě čárky. Dlouhá A. Mhm. A poslední ta je. T, A, J, E. Výborně. Tak, zkontrolováno, nic nám nechybí, velká gratulace.